Krásný den, vítám vás při sledování pořadu Můj šálek čaje. Jsme v nádherných prostorách Městského divadla v Jablonci nad Nisou. Sedí tu se mnou jeho ředitel Pavel Žůr. Dobrý den. Zdravím jak vás, tak vaše diváky. Dobrý den. Pan Pavel Žůr je ředitelem Městského divadla v Jablonci v tuto chvíli už 16 let a krásných 24 let je sbormistrem dětského pěveckého sboru v Rabčáci. Jsou ta čísla správně, nemýlím se? Naprosto přesně jste to řekla. 16 let působím v tomhle krásném kulturním stánku a 24 let se podílím na sborové činnosti při základní škole v Mozartově v Jablonci nad Nisou v podání dětského pěveckého sboru v Rabčáci. Já jsem chtěla dodržet dekorum našeho pořadu. Dostali jsme přenádherné šálky s čajem, ale musím říct, že se nám sem nevejdou stolečky, talířky, takže asi si je odložíme. Asi vás poprosím, aby vám neupadla ruka. A zkusme se vrátit k tomu vašemu sbormistrování. To bylo první. Jak to bylo s vámi jako s malým dítětem, jako s malým Pavlíkem Žůrem? Jak to bylo, když jste byl malý, chtěl jste být popelářem, kosmonautem, prezidentem jako já, a nebo jste chtěl být sbormistrem a ředitelem divadla? Tak já jsem byl velice šťastný dítě. Jeho rodiče byli učitelé hudby, maminka klavěristka, tatínek varhaník. A když jsem nastoupil do první třídy, tak v rámci výtvarné výchovy jsem, když jsme měli předlohu, čím bychom chtěli být, tak já musím říct popravdě, že jsem asi nic moc neuměl nakreslit, protože kamarádi kreslili vojáky, policisty, a já jsem nakreslil učitele u tabule a písmenka. To mně přišlo velice jednoduchý a praktický, a tak jsem se asi chtěl zavděčit paní učitelce Laštovkový, tehdejší mý třídní v první A. A myslím, že tím jsem si předurčil nechtěně svůj osud, protože moje první vlastně profese byla učitelská a vlastně tím učitelem jsem vlastně do určitý míry stále, protože když pracujete s dětmi, tak se stále učíte jak vy, tak především učíte i ty děti. Dokážete si vzpomenout, jaké to bylo předstoupit před ten sbor a mít před sebou tolik dětí a najednou zjistit, že je to něco úplně nového? No, je to podobné ve škole jako ve škole, ale přeci jenom těch dětí je tam řádově víc než ve třídě. Víte, tak ty začátky byly trošinku takové postupné, když bych to měl tak nazvat. Já jsem začal vlastně pracovat s tou jednou třídou, na ní jsem se vlastně učil, já jsem se vlastně učil to řemeslo sbormistrovské a zhruba s tou 25 členou posádkou, která se postupně nabalovala, takže za zhruba těch 5 let se opravdu pak rozrostl sbor dětský, sbor v Rabčáci vlastně na číslo zhruba nějakých 120-150 dětí a měli vlastně i přípravné oddělení, takže ta struktura byla vlastně obdobná jako u dobrých výběrových sborů obdobného typu, jako je třeba Severáček, Motýly, Radost, Jitro, to jsou pro mě ikony v rámci sborového zpěvu a myslím si, že udrželi to tempo opravdu na vysoké úrovni a drží si ho stále. Pojďme k dětem, máte zkušenost, to je teď takové oblíbené téma. Když byste porovnal děti, ty svoje vrabečky a vrabčáky před 24 lety a nyní, jaký je rozdíl v jejich chování, jaký je rozdíl v tom zaujmout jejich pozornost, udržet je vůbec tam, kde vy vlastně potřebujete, ona je to horda dětí. Je pravda, že ta motivace a vůbec ten přístup současným dětem je opravdu v rámci zhruba těch 20 let úplně jiný. Je to ovlivněno tím životním tempem, je to psychologie a filozofie, kterou asi i ta naše společnost nějakým způsobem přebírá. Já si tenkrát pamatuju, když jsem opravdu začínal s těmi druháky, třetíáky, že velice byli dobře trénovaní i v ty paměti, byli schopni naučit se text do druhého dne, což u současné generace, aspoň teda co mám já v tom sboru, je to někdy složitější, že ty děti jsou buď mírně roztěkané, ta soustředěnost je trošku jiná, vede se trošku v jiném úhlu. A fakt je jeden, že i na ně je veden určitý tlak. Na druhou stranu se zase umějí velice rychle adaptovat, umějí se rychle poranit, takže zase nejsou tak zvaně vystrašené. A myslím si, že je to trošinku jiná práce, jiný přístup a záleží, jak je člověk namotivuje. Ta motivace je možná v některých momentech těžší, než to bylo před těmi 20 lety. To musím přiznat, že jo.
kolikrát týdně zkoušíte s vrabčáky? Tak já zhruba těch 7 let ten sbor se ubírá trošinku jiným směrem, takže jsem zvolil trošinku i jiné tempo. Zkoušíme dvakrát týdně. Jednou údobí, kdy jsem byl nucen ještě realizovat svoje pracovní aktivity jinde, tak jsem to musel omezit jednou týdně, což samozřejmě je potom znát i na tom výkonu. To máte jako u sportovce, že jo? Čím víc trénujete, dobře trénujete, tak je to dobré. Když naopak toho tréninku je poměrně méně, tak to musíte něčím dohánět, buď soustředěním, tak abyste prostě tu partu dali dohromady a prostě je pozitivně naladili, protože, jak říkám, ten sborový zpěv je nejen o tom dobrém zpívání, ale i o tom krásném společenství, protože ty děti se vlastně musí navzájem poznávat, respektovat a zároveň i naslouchat jeden druhému, i když někdo může být lepší zpěvák, někdo třeba mírně horší, ale každopádně musí tvořit ten nádherný souzvuk, který by třeba byl dobrý, kdyby takhle souzněla i ta úžasná atmosféra společenská. To se třeba říká, že ten horší zpěvák se v tom sboru ztratí, je to tak? Já si myslím, že... Já bych se nestratila v žádném sboru, se omlouvám. No já si myslím, že samozřejmě i ten horší zpěvák, který dobře ale intonuje, musí dobře intonovat, protože jak byle intonuje, tak potom vyniká a je možná lepším solistou než kterýkoliv jiný zpěvák, což si myslím, že pak ten sbormistr z toho radost velkou nemá, ale já myslím jako v tom horším slova smyslu, že prostě nemá, není tak třeba jistý nebo není si jistý, nebo jako je spíš ten jeho hlásek je jemnější, tím pádem by se třeba nemohl vydat na tu solovou drahu, ale na druhou stranu intonuje je, jako jinak jako je funkční v rámci jako toho prvku v tom sboru a jestliže těch prvků máte povícero, tak potom z toho vznikne opravdu nádherná zvuková dílna. Jak to je s těmi dětmi vůbec? Máte to jako práci? Potřebujete z nich dostat výkon? Nebo vy jste teďka říkal, že se ti vrabčáci poslední dobou ubírají nějakým jiným směrem? Kterým? Já jsem zvolil trošku jinou filozofii, protože přece jenom chápu, je potřeba jako i ten výkon udržet. Ti tomu výkonu potřebujete i to, že ty děti projdou třeba nějakou soutěží, aby si oni i upevnili, nebo aby je to nějakým způsobem motivovalo. Já už těch soutěží si moc nevybírám, protože jsem došel k závěru, že ta mentalita a ta životní filozofie by měla být postavená trošku jinak a že to je přece jenom o tom prožitku. Takže já spíše jdu po tom prožitku a samozřejmě tak, abych respektoval to, že musí být nějaká kultivace i toho hlasu, i to, že prostě to souznění musí být, ale já už si nedokazuju to, že bych potřeboval zvládnout skladby, které třeba mentálně neodpovídají duši dítěte. Jak je to? Vy jste 8 let vedl vrabčáky a pak jste se stal ředitelem divadla v Jablonci. Jak je to s tím souzněním těchto dvou funkcí? Ono je to hodně moc práce, sice asi časově se dá dobře kombinovat, nicméně je si to sice podobné, ale je toho hodně. Já musím teda říct, že vlastně na tom sboru díky tomu, že jsem měl velice tolerantní vedení, jsem se naučil právě marketing, naučil jsem se získávat sponzory, partnery a vlastně stáhl jsem si to po ose, jak umělecký, to znamená jako sbormistr, ale zároveň jsem se naučil na tom sboru získávat vazby, kontakty, nebát se jít do určitých projektů a vlastně na tom sboru jsem se připravil pomyslně na funkci ředitele městského divadla v Jablonci nad Nisou a tím pádem pak pro mě nebyla ta pozice ředitele náročná a těžká, protože spolupráce se sborem mě dotlačila k tomu, že jsem se pouštěl pak třeba do projektu, jako je třeba Petr Dvorský, Eva Urbanová, Lucie Bílá. A tím pádem jsem zatraktivnil i tu kulturní nabídku v Jablonském divadle a vůbec v širokém regionu. Takže vrabčáci, dětští vrabčáci jsou trénink pro divadlo? Pro mě určitě. Mě to otevřelo tu možnost, že potom člověk se může vydat na nějakou cestu a že potom nejsou žádné překážky. A na druhou stranu je to zase pro mě takový vodítko, že když bych náhodou rostl moc nahoru, když bych jako lezl až moc vysoko, nezdravě, tak já přijdu vždycky do toho terénu k těm dětem a tam nasaju úplně jinou energii. Oni vám to rychle vysvětlí. Přesně tak. A na druhou stranu si uvědomím, že ten život je opravdu o něčem jiným, než jenom o tom biznise a o těch metách, které třeba pro někoho můžou být velice důležitý, ale vlastně nejsou.
Když mluvíte o životě, jak skloubit osobní, soukromý život s divadlem, se spoustou, se stovkou dětí? Je to tak, že přijdete domů a vypnete a máte po práci, anebo v podstatě 24 hodin denně přemýšlíte o vrabčácích, o koncertech, o divadle, třeba i o tom, jak propojit vrabčáky s divadlem, což se vám docela úspěšně daří? Já si myslím, že samozřejmě každá práce, zrovna tak jako třeba moderátorská práce, je určitým způsobem malinká deformace a že člověk se malinko dostává do jiných zorných úhlů, takže nepopírám, opravdu tu práci si člověk nechtěně nese i domů, jo. To znamená někdy v sobotě, neděli, prostě spojím to, že realizuju nebo honí se mi v hlavě, jakým způsobem se připraví dramaturgie daného koncertu, vy třeba v Rabčáci, soustředění, soutěže, po případě zahraniční zájezdy a k tomu samozřejmě určitý kroky, které jsou spojeny třeba se sponzory, s partnery Jablonského divadla. Takže já myslím, že nechtěně si to člověk nese domů, to znamená, že pracujete třeba těch 24 hodin, ale je pravdou, že člověk jak stárne, tak potom už zjišťuje, že si musí vychutnávat i ten život osobní, protože najednou zjistíte, že když vám tohle to vemou, tak vlastně pak už nemáte nic a že vlastně pak byste byla v prázdné bytě buď sama, anebo vlastně ochuzená o ty jednotlivé kroky a já si myslím, že by to byla velká škoda, takže člověk musí myslet a já na to myslím. Jak je to s prací toho ředitele? Bavíte se tím, užíváte si to, nebo je to hora papíru a spousta manažerských záležitostí? Tak já teda musím říct, že fakt se mi za těch 16 let podařilo vytvořit velice dobrou divadelní posádku lidí a myslím si, že je to i o tom, jakými lidmi se obklopíte, protože přece jenom ten ředitel, když nemá dobrý tým, to máte jako v tom sboru, když nemáte dobrý zpěvák, když tam není ta harmonie, a když jdete na ten výkon, tak ono se to potom za nějaký čas sesype, tak je to i v tom divadle a já si myslím, že je potřeba ty lidi pozitivně motivovat a oni zase tu energii, kterou člověk tomu stánku dá, tak oni vám to zase vracejí, ať už teda ty děti obzvlášť, to poznáte sami na sobě, když pracujete s těmi dětmi. U těch dospěláků je to někdy složitý, my se někdy dostáváme do takových ulit a bojíme se někdy dávat ty svoje emoce najevo, protože bychom se takzvaně odhalili. Nevím, jak je to u vás a v tom vašem realizačním týmu, ale já si myslím, že vždycky člověk má nějaké určité vnitřní tajemství v sám v sobě a nerad to vyloženě nese a odhaluje. Já jsem poměrně odhalena. Až tak, jo. Dobře, no, tak já jsem za to hrozně moc rád, že se mi prostě podařil ten tým nějakým způsobem zbudovat a o to se to opírám. Takže ano, velkou roli hraje administrativa, schánění finančních toků, ale vždycky si zvolím i to, že prostě díky tomu, že vlastně ten člověk dělá tu vedoucí funkci, tak vlastně poznáváte spoustu zajímavých lidí, setkáváte se s lidmi, které máte ve svém hledáčku, ať už s tou hereckou sférou, hudební, taneční, ale samozřejmě i s partnery, kteří podporují tu kulturu, jo? Ať už jsou to sponzoři nebo lidi, kteří mají to divadlo rádi a to mě potom vnitřně naplňuje. Já osobně jsem velice šťastný, když potom ty lidi odcházejí z toho divadla a jsou tak jako pozitivně naladění. Já totiž potom čerpám i tu energii z nich, když se fakt podaří vystřelat včerejší koncert, když z těch dětí čiší takový pozitivní světlo z těch očí. Jo, že i oni si to vnitřně užijou, i oni najednou cítí, že se něco pěkného podařilo a v ten moment zapomenete, že vás třeba bolí záda, nebo že máte nějaký šrám na duši a v ten moment to všechno vnitřně odhodíte a cítíte se úžasně, je vám prostě báječně a to se nedá popsat, to se nezaplatí, prostě to je něco velice krásného a silného. Pane řediteli, já děkuji za rozhovor, děkuji za ta slova na závěr a přeju vám hlavně, aby vám to zůstalo, ten náboj a ta síla toho, co vás nabíjí, abyste mohl pracovat tak, jak pracujete dál. Děkuji pěkně a já zase, abyste dobře vedli tu vaši posádku a tu loď, ať máte hodně úspěšný tyhle ty pořady. Moc děkuji, doufám, že se zase někdy uvidíme. Mějte se hezky a naslyšenou. A naše dvojposádka, naše loď, která si pluje jenom vedbou, se těší s vámi na viděnou při dalším pořadu Můj šálek čaje.